Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu naší video rubriky Praktické rady pro SVJ a BD. Je březen a přestože zuří v okolí COVID a všechno je zakázáno, přesto máme jisté povinnosti, které vyplývají z podání různých přiznání, uložení různých dokumentů a listin. A abychom na něco v této hrdinské době nezapomněli, mám zde kolegu Ladislava Hrdličku, kterého v tuhle chvíli vítám. Ahoj, Laďo. Ahoj, Petře. Abychom si udělali trošičku rekapitulaci toho, co máme kde a kdy podat a také, jakým způsobem to v této náročné době můžeme udělat. Takže, Laďo, prosím tě, co bychom měli správně v podstatě v tuhle chvíli a kam podat za SVJ, případně bytové družstvo? Já to vezmu velmi stručně, protože jinak bychom mohli zůstat dlouhé minuty v rozboru toho, co všechno by se mělo a kam podat. Začneme u bytových družstev, protože ty jako právnické osoby jsou povinny dlouhodobě podávat daňové přiznání k dani z příjmu právnických osob. Naprostá většina společenství vlastníků tuto povinnost nemá, jedině v případě, že mají některé příjmy, které zadávají povinnost daňové přiznání k dani z právnických osob podat. Potom jsou tam další záležitosti vůči finančnímu úřadu, které oba dva subjekty můžou plnit v průběhu celého roku, to je v okamžiku, kdy vyplácí odměny statutárním orgánům. Ale k tomu bychom se mohli vrátit v některém z příštích dílů. Co se týče DPH, tak to se společenství vlastníků netýká, a bytových družstev jenom výjimečně, přesně řečeno, těch bytových družstev, které jsou v rámci jednoho bytového domu, tak tam prakticky k té povinnosti daňového přiznání k DPH nedochází. Takže to jsou tyhle dokumenty. Já se zeptám ještě trošičku cíleně. Já vím, že se vedly dlouhé diskuze, že musíme vkládat závěrku do rejstříku. To platí pořád? Jsou tady nějaké termíny, nebo už jsme je prošvihli? Co se týče roční účetní závěrky, tak tuto povinnost mají jak bytová družstva, tak společenství vlastníků. Za loňský rok, to znamená za rok 2020, mají za povinnost vložit tyto materiály nejpozději do 3 měsíců od jejich schválení na shromáždění nebo na členské schůzi, úplně nejpozději do konce letošního kalendářního roku. Takže to máme ty základní listiny, dokumenty, které bychom měli odevzdat, podat, pokud se nás to týká podle toho výkladu, jak jsi říkal ty. Prosím tě, v jaké podobě, v současné složité době, můžeme s tím úřadem komunikovat? Jak to můžeme podat? Já to zhrnu za obě instituce, to znamená jak za finanční úřad, tak za rejstříkový soud. V zásadě můžeme podat v podobě listinné, čili zaslat klasicky poštou. Už bychom v zásadě neměli, obě dvě instituce vyžadují spíš digitalizovanou podobu těchto materiálů, nicméně nemůžou je a priori odmítnout. Čili to je jedna varianta, ta klasická, další je prostřednictvím naskenovaných materiálů, které jsou originálně podepsány statutárním orgánem na nějakém nosiči, jako je třeba CDčko, rovněž lze zaslat poštou nebo dát na podatelnu. Tou poštou rozhodně to bude bezpečnější v současné době. No a potom jsou ty elektronické, to znamená buď to materiály, podklady, které jsou podepsány elektronickým podpisem, a nebo prostřednictvím datové schránky. Bytové družstvo jako právnická osoba má ze zákona zřízenou datovou schránku, čili tam to využití pravděpodobně je běžné. Jiným způsobem vlastně se státní správou by bytové družstvo ani nemělo komunikovat. Společenství vlastníků spadá do kategorie
právnických osob, které nemusí mít datovou schránku založenu. Nicméně z vlastní zkušenosti potvrdím, že v současné době je to nejjednodušší způsob, jak komunikovat se státní správou. Čili doporučujeme i společenstvím vlastníků založit si datovou schránku. Že když to zhrnu a řeknu to velice jednoduše, osvědčilo se nám a naše praktická zkušenost ukázala, že nejvýhodnější, nejjednodušší a v tuhle chvíli i z pohledu zdravotního nejbezpečnější je komunikace se státní správou, obecně se všemi složkami státní správy právě pomocí té datové schránky. Říkám to dobře? Ano, je to tak. A jenom ještě doplňující informaci. Vždy je potřeba originály, ať už je to daňové přiznání, nebo je to roční účetní závěrka, podepsat po jejich schválení účetní závěrky statutárním orgánem, naskenovat a v této podobě odeslat nejlépe tou datovou schránku. Tak a jak postupovat, abychom takovou datovou schránku, případně digitální podpis, o kterým kolega také hovořil, měli, si řekneme v nějakém příštím díle, odhaduji hned v tom následujícím. Nemusíte se bát, není to nic složitého. Co můžeme říct obecně? Jedna návštěva pošty, kde je v podstatě takovéto místo státní správy a vše můžete mít výrazným způsobem zjednodušené. Laďo, já ti moc děkuji za informace. Zatím díky a ahoj. Ahoj. No a s vámi se loučím a pevně věřím, že se nám všem podaří správně, v správný čas dostat tam, kam potřebujeme. Díky. Naschledanou.